Je první, hlásíme se smutně. Hlásíme všem šťastný nový rok! Hlásíme živě z televize Nová. No tady bych chtěla natočit. Ježiš, svítím moc oči. Pojďme, svítíme! Víčela jsem oslepená. Šťastný nový rok všem. Máme tady Silvestry, Všude polkolí! Všude polkolí, přesně tak. To se nenadějete a je nový rok 2015. Nový rok nových zážitků, nových zkušeností, nových známostí, nových lásek. Evi, pojďme se trošku doprav doleva, vole, já už končím v plotě. A je. Se bála, ukážu vám své karty. Ne, chtěla bych vám za celou televizi Novou popřát hodně zdraví, štěstí, lásky, spokojenosti do nového roku 2015 i za všechny zúčastněné tady v Mutinicích na tomto vinném sklepě. Děkuji vám, mějte se krásně, naschledanou. A teď natočíme všichni na zúčastněné. Eva Turkovičová, zdraví! Čau! Nemám co pít. Jdeme dál! Ahoj, čau. Ahoj! Taky David. Ne. Já tady dneska nejsou, mluvte mě, já si doma dneska.